Zdravím dámy a pánové, vítejte u další epizodky našeho SnowRunneru. No, naposledy jsme skončili tady u té cementárny, což jsme teda zapli úkola. Že máme zavést ten cement, takže se na to určitě vrhneme. Akorát teď teda vůbec netuším, kde je cesta. Ejejejejej, zkrátíme si to. Ne, zkracovat si to nebudem. Hezky pojedeme po cestě. Tak, máme 6 hodin ráno, což jsem si teda přepl. Takže já doufám, že dneska bude krásný slunečný den a žádný hnusný déšť tady v Rusku. Tak, pojďme. No, ze stepem si teda zavezeme cement, potom skočíme do naší mini Tatry, kindervajíčkové vydání, a zajedeme k tomu Danovi. Tak nějak jsem to kontroloval a koukal. Jej, brzdi. Tady ne. Tady na to musíme jet. Kontroloval jsem, kolik má vůbec na sobě těch věcí. Takže z naftu problém nebude. To tam dotankujeme jak nic. Ještě nám aj zbyde. Ale nejspíš bude potom problém s těma dílama. Ta Tatrovka sama o sobě uveze nějakých 200 dílů. Co je cesta? 200 dílů toho nářadího. Takže bychom to teda potom zkusili aspoň trošku polátat. No a dál se potom uvidí. Což jsem zvědav, kolikrát tam pojedem a jak moc je to auto rozdrbané. Ale nejspíš bude asi úplně na prach. Nevím, uvidíme. A když tak bychom to potom teda zkusili vzít s tím přívesem. No ale moc si teda nejsem jistý, zda to tam z tu Tatrovku malou vytáhnu. Takže možná to dopadne nakonec třeba jen tak, že to malinko polátáme. No a dodělávat se bude třeba taky někdy jindy, těžko říct. Protože já potom asi sem chci jet s Royálem na ty další výzkumy. Tak, super. Další skrku. Oj, tady vidím pařezy. To se mi moc nelíbí. Já doufám, že zrovna na nějaký nevědu. Tady mezi těma hlouzama totálně nejde vidět. Oni to tak hezky poschovávali. Jo. Přesně tak. Pojď, tady jeden vidím. Tak, nakonec to bude snad v pohodě. No a toto je teda asi poslední cement. Byly tady 4. Takže toto je ten čtvrtý a jsem zvědavý, jestli se tady něco stane. Já doufám, že jo. Zase jsem zbořil tu kadibutku. Tak, hoď to tam. Máme odměny 7000. To je docela hodně pěkná. Občas i na málu záleží, no ale nezměnilo se nic, což je teda pro mě malinko zklamání. No, co už. Já jsem čekal, že tady fakt budou aspoň nějaké cesty nebo něco, že se to tady malinko zlepší, nebo ty baráčky se opravují, nevím. Cokoliv. Ale tak nevadí, no. Teď přemýšlám, jestli tady tohle mám vracet nebo ne. Ale asi ne, asi to tady nechám někde zaparkované u cesty a hotovo. Pojď, ťahaj. No vidíš, že to jde. Tak, zabrzdit to, vypni to. Jdeme skočit na Tatravu. Tak, luxus, jdeme do lomu.
Tak jo, jsme tady. Tím pádem já si zapnu úkol. Ztracen v lesích. Jo, my ho máme sem dovést. Utíku, které pomáhají s vyprošťováním lodí, došla kousek na pobřeží nafta, potřebujeme dotankovat, aby mohl pokračovat v práci. No, já doufám. A opravdu moc doufám, že to auto nakonec bude moje, protože jestli ne, tak uvidí. Moc budu zlý. Protože to bych si ho pak musel koupit a kdo má na takovou potvoru vydělávat. No a jak to tak vypadá, tak tam je psané, že ho chcou dotankovat, ne opravit. Takže já doufám, ale mi se tam dále teda moc nelíbí ten, to znamení toho klíče. No já neřeknu, kdyby tam byla kapka, ale toho se teď malinko bojím. Tak, zapni ten den, zapni to AVDčko a můžeme frčet. No, jak to teďkom tady vypadá? To je cesta do lomu nebo ne? To je cesta dolů, takže to je v pořádku. Takže frčíme tady, buď to sjedem nebo se skopuláme, já doufám, že to sjedem. No a určitě potom se budeme chtět vyškrábat zpátky. Tady kadyma jedeme, tak zase potom zrost s tím naším reálem. Což bude zase další hledání třech míst na to vzorkování. Což máme ten seismický vibrační modul na to. Respektive to, co jsme dělali minule, tak akorát si budeme teď hrát zase tam. Opravdu škoda, že ten seismický ansábl nejde hodit na tuzíka, to by byla potom úplný luxus. To by bylo polem nepolem. Tak. Tady vede nějaká cesta, že bychom si to nějak zkusili zkrátit. Kde to je to auto? Tady. Cesta vede a já už jsem ho tak nějak přejel. Bysme měli jet tady zadem. OK, já to teda otočím a pojedeme asi radši tam. Protože proč ne? Že to kratší, tak nás to aspoň, když už nic zavede přímo k tomu autu. Tak, točíme tady teda. No, pojďme. Tady už je odbočka. Aspoň to doufám, že to je odbočka, kterou hledám. No a tady to zase bude trošku zajímavé teda. Já jsem se ani nedíval, jestli tady vůbec na tu Tatru jde dát ten autonomní naviják. Fakt si tím nejsou vůbec jistý, jestli to jde. Ale myslím si, že by to byla rozhodně dobrá volba. To zvládneš, hlavně se prosím tě nepřekot teď. To by nedopadlo dobře. A jako zachraňovat by ho čím měl, to jako zase o to nejde, ale přece jenom by to zase byla komplikace zbytečná. Tak. Rád bych si dal řízení z kabiny, ale to by asi nedopadlo dobře. Nepotřebuju tak nějak vidět, jak moc se to nahýbá. A jak moc se mu chce jít na bok a překotit se. Pojď, opatrně. Opatrně, ale rychle. Tak, tady máme už nějaké klády las. Ne. Zůstaň. Toto ještě dopadlo dobře. Tak jo.
Teď už ale fakt opatrně. Vezmu kusek u cíle. Takže to by za to nestálo. Tak, brzdí. Tady jsou moc veliké kamínky. Já vím, že se ti nelíbí, mě taky ne. Opatrně. Ach jo. To by se prostě mezi něma nechce, co? Právě. Dobrý. Tak, tady to trošku otočíme. Tak, opatrně. Tady se kamínku dalšímu vyhní. Tak, pojďme mu dát. Trošku napapat. Takže dotankovat. Malý palivový kontejner. Zahrádka dodana. Tak, nasol to tam. Ha, luxus. Ztracen v lesích. Zůstat tak na profil, to nám strašně pomohlo, ty 10 000 a tak. Takže to je úplný luxus. No a pojďme to teda vyzkoušet. Paráda, výborně nekecali, není zničený. Tak. Malinko mě to couvni. No a já jsem teda fakt teď zvědavý, já si s tím skočím do garáže, co mi to zase řekne, že to může vozit nebo nemůže. Fakt se toho teďko docela trošku bojím. Ale snad to nebude nic strašného. Jo, takže tady se to víceméně ani nepřeprnu. Tak, jak to tady vypadá? Interiér uklizené, povysávané, dokonce bych řekl, že možná i trošku vyleštěné. Tak jo, pohodička, máme nové autíčko. No, to už je aspoň zvuk. To jsem nechtěl. Počkat, zapnout majáčky. Oho, luxus. Odstranit náklad, žádný nemáš. A vrátit. Pojďme s tím do garáže. Tak a pojďme se podívat, co tady tohle auto vůbec může mět. Nástavby rámu, nechám se překvapit až nakonec. 24 tisíc, cože? To jako myslí uvážně. Výrazně modernizovaný model motoru s vyšším zrychlením, odolností i výkonem, ale také spotřebou. 24 tisíc, ty vole, to je peněz. Jako tenhle najdeme. Ale tenhle... No, já nevím. Ukaž převodovku, co tu máš. Speciální. Máme tam s nižšími stupni. No, tady nám to přidá spotřebu. Aktivní. Nevím, co je aktivní. Severní Amerika, tento předmět najdeš. Aktivní zavěšení umožňuje manuální kontrolu světlé výšky pro optimální výkon na všech druzích povrchu. To zní dobře, ale to jsem ještě teda nečul na žádném autě. Tak co? Ujebeme 30 tisíc. No a máme tu kola univerzál. Můžeme studat aj řetěz, takže by s tím šlo aj do... A i do Aljašky. A můžeme sem frknout tady tyhle blátěná. Ten je slabý na cestě.
A za 5-9. 6-2. No tak já nevím. 7,5. 7. No jako ty kola asi sem hodím určitě offroady, protože kola to jsou základ. Ten motor. Ach jo, toho je mě fakt strašně líto těch peněz. Já ho koupím. A tohle za kolik prodám? Za 5,7. No 20 tisíc stejně fuč. A pokročilá speciální. Já nevím, jestli to prostě na tohle mám dávat. Já bych radši ty prachy vrazil třeba. Ale když co? Za kolik to prodám? Za 2,9. No za polovic. 28 tisíc. No to teda... No. 15 stovek, to už mě nevytrhne. Pojď. Na navíjak kašlu a šnorchl to nemá. To asi nebude moc brodivé to auto. Tak, pojďme se podívat dozadu, co to zvládá. Ten jeřáb, ten by tomu fakt pasoval, tyjo. Jinak tady máme zavěšení, vysoké, nízké, jaká klasika, bočnica, může být. Nějaký válníček. Předek nosiče klad, dejme tomu, ten jeřáb. Valníková nástavba. Jo, to jsou ty náhradní díly a součástky. Nebo to může mít nádrž. Teď nějak nevím, co bych tam vůbec chtěl. Předek nosiče klad. Ten jeřáb, ten by se mě tam fakt líbil, to auto, ten jeřáb si myslím, že k tomu autu úplně totálně pasuje. Ale, no nevím. Co teďkom budem potřebovat? Já tam asi frknu tohle. Mě tady malinko schází ještě ruka, proč to nemá hrgot ruku? Vysoký a nízký závěs. Ani nevím, jestli teďkom něco z toho budem tahat. Nádrž tam dávat nebudu. Hodím tam tu bočnicu. Asi jo. Tak, podíváme se na barvičky. Zda by tomu nešlo dát něco pěkného. A ta bílá nebyla škaredá. Ta modrá taky není škaredá. No tak tohle teda, ta růžová, no dejme tomu. A tohle asi ne, tahle ta písková je pěkná. To už se mě teda moc nepozdává. A ta písková je fakt hezká, ale... Takže bychom to tam hodili, hoďme tam bílou. Pojďme tam bílou, proč ne? Pustit garáž. Zapni motor. Jo. Tak, výborně. Máme zaplý majáles. Jako jo, vypadá to hodně dobře, ale... Já nevím, mě tam prostě chybí ta ruka. Tohle auto by bylo fakt pěkná s tím jeřábem. A fakt přemýšlím, ale zase ne, já se s ním chci projet. Takže když už něco, tak aspoň ať aj něco odtáhneme. Au. Ať aj něco odtáhneme. Ale bylo by fakt pěkná s tím jeřábem. Teda ale musím říct, že to mete dobře. Jako. Rychlost parádní. Vidíme, co teda potom řekne na to terén. No a jsem fakt zvědavý na to zvýšené nebo nějaké to, jak se můžeme hrát prostě s tím zvýšením toho auta. No to jsem fakt zvědavý. To jsem fakt hodně zvědavý.
Kde se nechce dolů, co? No pojď, pojď, pojď. No, vidím, že to ani nemusím extra to nějak přepínat. Akorát je to dlouhá jak písnička. A co teda zrovna nejsou moc zvyklí. Tak, dobrý. Tak, frkni to důle. A jako jo, musím říct, že se s tím jezdí docela dobře. Ten tah to má fakt veliký. To auto by stálo za to mít ho třeba fakt na ten jeřáb, anebo na ty veliké... na ty veliké návěsy. S tím by se dobře tahaly nějaké ty prkotiny na ty vrty. Ještě s ním chci zkusit frknout sem. Ale vidím, že žádný problém. Taková pohodička. A ještě si to v tom blatě dokáže aj řadit. Jako jo, moc pěkné auto. A ještě nemám žádné poškození. No to taky nejsou na to zvyklý. Většinou to vždycky všery domlátím. První problémy. Jako ne veliké, ale... tady už se mu to moc nepozdávalo. Tak tady uvidíme. Zatím jsem mu nenamlátil, což je docela zajímavé. To bych teda fakt čekal, že bude víc náchylný. Aniž bych musel přepínat pomalu, prostě si to valí. Ještě jsem teda malinko zvědavý na tu vodu. Ale ten motor to má docela vysoko, takže si myslím, že i tu vodu to bude jakž tak zvládat. No, jako perfektní auto, ale kdy mě to dalo? 20. level? 21. Nejsem si jistý, ale myslím, že ten 20. Takže toto auto fakt docela dlouho trvalo, než jsem ho získal. Jako ono to asi nebude zas... dobrý. Ono to nebude levelem, ono to spíš bude tím, že jsem neměl splněný úkol. To už jak jste mi předtím psali, tak vlastně tady ty seismické hovadiny. Tak to byl jeden z těch úkolů na otevření jednak tamtoho servisního střediska. A jednak zřejmě i pro tohle auto. Zatím dobrý. Pojď, pojď, pojď. No jako pohodička. To auto, musím říct, skvělé. S Danem budu velmi spokojený, dokonce by ho povýšili na tu Tatru. Na tu větší Tatru. No ještě uvidíme na to zvýšené teda. Jak tam to potom bude fungovat, ale... momentálně opravdu spokojenost, parádní autíčko. Dobře se s tím jezdí. Tak, pojď, pojď, pojď. No, jakože jo. No, teď se ukáž. Tady v těch hnusných sračkách. Tak jsem zvědavý, jak moc se utopí. Tady to bude otázka pravdy. Tak tady už se mu teda malinko nechce. To nevadí, s tím pomůžu ještě. No a půjdu do té vody. Jsem zvědavý, jak se tady s tímto poradíš.
Co, ještě chceš trošku pomoct? No, tam je... Oj. To jsem zrovna úplně nechtěl. No, ale pořád chytá. No, tady jsou ty šutráky, no, to je zlo tady, v tomto. A dokonce to dosáhlo na ten strom vepředu. Tak pojď, já se potřebuju dostat tady za ten šuter akorát. Nic víc. Tak, co to poškození teda? Jak to vypadá s tebou? Jo, nic. No, by si s tím snad možná poradila i bez těch navijáků. Neby tam ty šutry tak nezájem. A ještě k tomu nejde to ani utopit. Takže luxusní auto. To je fakt mazet. Tak, co máš tady za problém teď? Hm, v podstatě žádný. Jo, toto je hodně dobrá kára. Parádně se v tom jede. Utopit to nejde, rozbit to nejde, což jako já jsem mistr, já to roztřískám, není problém, ale to až nebudu chtět to roztřískat, tak to teprve roztřískám. Teď když se o to snažím, tak to ale moc nejde. Tak, zaber prčka. Oh, toto je prostě luxus. Jo, parádní kára. Dobrá, teď přemýšlám, mám ju tady nechávat. Co to máme za úkoly? A nějaké ty vysypané cihly. Tady máme utopené cihly. A to potřebujeme furt ten jeřáb. A to bych potřeboval autobokem. Co tady ty radioaktivní fosílie? Bezpečnostní kontejner. Tady ho mám vyzvednout. A já jich budu potřebovat 4. Nevím, kolik to zabírá místa. Ale momentálně si tak nějak říkám, že tohle auto, ten Dan, by na to nebyl vůbec špatný. No a jinak tady máme nad vodou, pod vodou. Ne, toto jsem myslel, to pěný nákladák. Ten bychom si potom taky mohli zkusit, no ale sem bychom chtěli určitě z vlečku jet. A i když vezmu vlečku, nejspíš tam stejně pojedeme dvakrát. A nebo bych tam mohl zkusit zajet bezpečnostní kontejner, to je 6x. A já si nejsem malinko jistý, kolik dokážu vzít na návěs. Ale čistě teoreticky, když tam hodím vysoký, tak se můžeme podívat. Takže já to potřebuju 6x. A co tu máme na 6x? 5x, 5x, dokonce 8x. Ale 8 už je moc, já bych chtěl těch 6. Ale to bych chtěl asi moc. To
Takže volba jasná, bereme 8. No a tady s touhle herkou se teda potom vydáme vyzkoušet vzít ty fosílie. Takže vypni motor. Já doufám, že si tady nezavazám. Nezavazám, je to dobré. A co jsem to chtěl? Jo, na ten úkol se ještě chci podívat. A to byl ten první. Ne. Druhý. Fosília. A mám 4 dovést sem a 2 dovést sem. Takže 2 sem a 4 tam. S tím, že tady přívěs bohužel nekoupím. A navrch se mě nebude chtět. Ale ono by to nebylo špatné, já bych si ten přívěs mohl koupit tady. A s tím, že teda bych si koupil přívěs jenom pro 4 a tady bych si mohl brát jenom obyčejnou vlečku. Kašlat na to, zajedeme tam se super těžkým a bude. Dobrá, takže autíčko máme opravené. Cement vedle na mapě doručený. Takže já si myslím, že máme tak nějak hotovo. No a budeme zase můžeme zase pokračovat v příští epizodce. No a já se tady s tímhle krásným autíčkem, s tímhle daném loučím. No a budeme pokračovat zase příště. Takže vám moc děkuju za podporu, děkuju vám za sledování, mějte se krásně a nazdára.